human reaction. A ještě mám reflexy. Ještě jsou tam reflexy. Dodžnul jsem to kvéčko, co by mě zabilo, kdybych to nedodžnul. Sleduj. Kámo, ona prostě ona dala na Instagram tohle, kámo, že za 6 hodin, not bad for 6 hours, we broke the fuck out of that OnlyFans record. Ona si vydělala milion dolarů za 6 hodin na OnlyFans. Kámo, jak jednoduchý je být ženská v dnešní době. Legit. Uděláš si plastiku a půjdeš na OnlyFans a jsi milionář. Máš celý život, totálně free, vole! Nedělám si prdel. Ty si legit si, vemeš si půjčku na plastiku, uděláš si umělý kozy, uděláš si, vole, nos novej, bradu novou a jdeš na OnlyFans. Jsem mrdlej, vidím lávu, let's go. Přesně, takhle se dělám, vidím lávu, ona tam bude, dívej se. Dvě lávy, vidíš, toho jsme to přivolali. Já to neumím, takže, já nevím ani kam mám ale klikat. Moje jsou bílý nebo černý, proč to nejde? Já můžu chodit jenom po nějakých políčkách, nebo co? Já to nechápu, to nefunguje, jo už. Já jsem tohle v životě nehrála, takže vůbec nevím, jak se to hraje. Takže tak. To já můžu jet jako víckrát. Já nevím, který jsou ani moje ty figurky. Jsem bílá nebo černá. A můžu chodit i na ty, i na hnědý políčka. Halo. Máš elektřinu? Tak svítím, ne asi, vole. Samozřejmě, že mám elektřinu, tak píčovina nefunguje, dělej, rozjeď se. Jak do toho bouchnu? Kurvená píčovina. Jak do toho bouchnu, vychčiju se na to. What? Co? Cože? Ne. Ne. Male died from peeing into the electric appliance. A pak, že to nebylo pod proudem, ta televize, vole. Kámo, to, co se stalo s Forsenem a s XQC'em, jak proti sobě soutěžili v Minecraftu, that could be us, resto. That could be us, ale ty vole, rest by musel být dobrý v tom Minecraftu, aby to prostě fungovalo. Jsme tady mohli udělat hype na československé scéně, Minecraftový speedrun hype, ale on prostě odmítá dát nový rekord, vole. Not gonna lie, absolutně nevím, kde jsi. Já vím přesně, kde jsem na mapě. Přelaď rádio. Jestli se chceš podívat, tak se podívej na restově jedna video, co? Co to meleš? Bráško, vole, umíš česky? Jestli se chceš podívat, tak se podívej na restově jedna videa. Vyhrajou tady? Nebo prohrajou tady proti 1v2? Já myslím, že vyhrajou. Hello, motherfucker! Halo? Halo? To je co za movement speed? Tyjo, kdyby si Aleš oholil zadek, tak máme v koupelně nový koberec asi. Jiného. Sleduj, jo, ten kokot půjde zpátky na mid lane. Já to úplně vím, on bude chtít farmu a já ho zabiju. Nepočítal jsem s tím, že Kane mu to vyfarmí. Ten Kane v mým výpočtu nebyl. Já musím to promít. Je to vidět. Doufám, že to boys. Tady nepostříkáme ten strop, to by nebylo. Ale stříkání nech na mě, jo. Jsem netrénoval postele dneska.
Kolik máme? 23-13. No tak to rest nepřekonání, hlá koko. Skurvený žalud. Žalude, ty zaplatíš. Přílej, šéfe. Drž hubu, přestej na mě řvát už. Kdo streamuje lolko krom Snapyho? Snapy se nepočítá jako lolkový streamer, protože kámoč Snapy non-stop hraje vožralej. Takže mu je to víc jedno. Já asi se taky budu muset vožírat na lolkový streamy, aby mě to bylo jedno. Co za stodle, kámo? To je cápek, má udělaný kolena místo kos a přesto má danej ten, nebo co je tohle? Co to je, vole? No prostě úplně bahínko, jo, moje bahínko. Co to je za sračku? Are you black? Akali! Nebudem to prodlužovat, co? Ale vole, kámo! Co se kurva děje? Můj tým je prostě AFK, oni neodmítají mi pomoct. Mám tady aj Pavla. Jsem si propůjčil jeho hlas. Já tam ještě nejsem teda jako, ale tohle je Han, hoši. OK, interesting. Bravo! You refer to us instead of me. You're a team now. No, we're not a team and we don't have time for this. To je tak dlouhá hra, je to dlouhá hra, no, ale ono. Good me. No je to dlouhá hra jenom kvůli tomu, že Elinka je tak výjimečná a dobrá. Co? Nic dobrý. Vysvětli mi to, co jsi říkal. Okay.